Já věděl, že to zvládnu. Pozor. Hej! Hej! No. Všechno v pořádku? Tak zatím. Naschle. Naschle. Vteřin, jasné. Které to jsou? Tři.
4, 5, 6, 7, 8, 30, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. 1, 2, 3, 4, 75.